Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Mystic Veil. Tohle je deskovka. Přesně tak. Někteří z vás ji možná hráli a ti z vás, kteří to hráli, tak těm já bych se chtěl hnedka z první takhle omluvit. Budu komulit názvy, nejspíše i taktiky a s pravděpodobností i nějaké ty výslovnosti. Nicméně, pro ty z vás, kteří máte rádi deskové hry stejně tak jako já a zároveň hodujete jakýmsi virtuálním hrám, tak tahle hra je ideální pro vás. O co v téhle hře jde? Vy jste klan druidů, který se snaží oživit zemi tak, aby zkvétala a byla úplně nejlepší, protože vedle vás jsou další klany druidů, kteří chcou udělat to samé, a byť byste si řekli, že druidi jsou jakési povznesené bytosti, kterým nějaká malichernost a soutěživost nebude hrát do role, tak se pletete. Druidi jsou kompetitivní bastardi a my musíme být ti nejlepší. Rozumíme si? Cool. Já se vám pokusím vysvětlit pravidla. Bude to poměrně jednoduché, dáme si play. Můžete hrát online, neskoušel jsem, protože nechci dostat klepec tady v kartičkách. A vrhneme se do toho. Klasickou hru, můžete se podívat na tutoriál, ten vám to poměrně hezky vysvětlí. Je tam pár takových drobných věcí, které bych udělal jinak, ale tak to už je jedno. Dáme si, budeme hrát proti třem. Proč klane? Na easy hrajete prakticky, když neumíte hrát. Na lehce pokročilou už trošku zabírá dál. Tohle je těžký a tohle zvládnou podle mě jenom experti. Já jsem noob, takže si dáme tuhle obtížnost, no a jdeme rovnou do hry. Je to velmi, velmi jednoduché, nenechte se zmást. Já vím, že už obracíte oči sloup, karty, sloupce a tak dále. Nebojte se, vysvětlím vám to úplně jednoduše. Vaším cílem je oživit tu zemi. A to do toho docílíte tak, že ve finále budete mít nejvíce těchto bodů, které jsou aktuálně k dispozici. Tady jsem já jsem zeleňáš, tady těhle červenáci a modráci, počkej, já jsem modrák, co to tady povídám, já jsem Modroslav, zeleňáci a červenáci jsou proti mě a naším cílem je získat co nejvíce těchhle bodů. Aktuálně se nám počítá skóre víceméně v těchhle dvou krystalech, nebudeme to komplikovat, ať jste zahlcení. Dole jsou moje karty, tady jsou karty uprostřed na zakoupení a nahoře jsou speciální legendární ultrakarty, pomocí kterých stavíte své druidi údolí, si to můžete takhle představit. Tak si to aspoň představuju já. No, vaším cílem je aktuálně, máte jakýsi počet karet, já nevím, si 14 znamená, že mám v deku, nebo on by dávalo smysl 3, 6, ano, máte 20 karet, dívejte se, na to konce hraje. Ono mi to hraje do karet. Víceméně tohle jsou vaše karty a vy si je musíte obohacovat o ty, které jsou k dispozici tady. A to znamená, že pokud já si řeknu OK, tak mám tady určitý počet karet a chtěli bych mít lepší, tak bez problému můžu. Hra se dělí do tří částí. První část je plánovací část, druhá je sběratelská, neboli harvesting, a ta třetí... Tu jsem zapomněl, ale ta asi nebude z tak moc tuhle, nevím, jak se jmenuje, krucifráce. Ale je to jednoduchý, dívejte se. Víceméně to znamená, že aktuálně z tohohle balíčku karet mám dvě many. Jak se určuje, kolik karet si vylosuju? Je to jednoduché, to je právě to červené tlačítko, to tady září jak semafor o půlnoci na opuštěné dálnici. To znamená, já budu vybírat kartu za druhou, dokud nebudu mít 3 ze 3. Já jakmile mám 2 ze 3, dostanu další kartu a další, dokud nemám 3 ze 3. Pokud mám 4 ze 3, tak jsem se spoilnul, to znamená, že jsem se prohnil. A jsme v čudu, protože tady tohle, podívejte se na to, je prokletá země. My, když jakožto druidi dostaneme příliš mnoho téhle zemi, tak jsme v čudu. Tohle moment mám tady jakési, tady máme, počkej, ještě jednu věc. Tady je jedna karta, jo, která se nepočítá absolutně, a můžete ji mít tady jak chcete, ale jediná věc, která se na ní počítá, jsou ty spoilbory. Jinak veškeré věci, jako třeba mana, co jsou ty modré kolečka, se počítají pouze na těchto kartách, ok? Ok, cool. V tomhle případě můžete spočítat, mám jednu, dvě many a jedna, dvě, fake, tři, tady ty level boostky. V tenhle moment, já myslím, že jsme si naplánovali toho dost, tady toho stejně moc vymýšlet nebudeme, bylo by to k ničemu. Dáme si next a jdeme do nakupovací fáze. My si teďka budeme obohacovat naše kartičky. Všimněte si, že každá karta má určitou pozici, co znamená, že tahle je třeba dolní, tahle je střední a tahle je horní, podle té levé části. A já si můžu určit, kam takovouhle kartu dám. Já myslím, že v tenhle moment, ono teďka, já si chci přiznat, jo, já v téhle hře nemám na ráno desítky hodin jako největší fanoušci, to znamená, nejsem si jistý, co jsou lepší taktiky nebo ne. Budeme to hrát prostě jako z pohledu amatéra, to znamená, já vezmu tady tuhle kartu, která je střední, a umístím ji, můžu ji umístit kdekoliv, kde je volné místečko, a já ji umístím tady, ať mi příští kolo, když si ji znova vylosuju, protože těch 20 karet tady bude cirkulovat jak peníze v oběhu, tak mi dá manu. Teďka ne, protože je vyšedla a teď jsem si ji umístil. Konec! Jedou další, já si vylosuju nové karty, všimněte si, že teďka jsem si vylosoval 4, teďka přišel jeden, nic, a pak další, skvělý. Takže takhle jsme na tom naprosto ideálně, máme celkem 4 many a to je dobré. A vy máte možnosti, co můžete dělat, jej, tady toho je, nicméně v jádru byste měli nazbírávat ty vítězné body, anebo hlavně
zároveň nakupovat tady tyhle karty nahoře, které vám většinou dají superové bonusy, jakože můžete vyplýtvat manu, abyste si přetransformovali jeden point na druhý, to je víceméně jedno. My uděláme jednu věc, že za začátku si budeme tak trošku farmit manu, což znamená, koupíme si tuhle kartu a uděláme si spoustu karet. Já teďka nevím, jestli je dobré to prostě dát všechno na jednu kartu a pak doufat, že přijde, nebo to prostě pokryt celé. Já to většinou pokrývám, ať to mám nějakým způsobem vyvážené a jedeme dál. No a teďka si vysvětlíme poslední část, a to jsou tady tyhle elementy, lístečky, světlo, packa a tady tahle spirála. To jsou víceméně nějaké si boží síly, co znamená, tady kozy vám dají. Tohle vám nedá nic. Tady jakási super strom vám dá lístečky a packu. To znamená, to jsou jakési boží síly, které vy můžete použít na to, abyste hráli tohle. Jak říkám, já to hraju v angličtině, vy to možná hrajete v češtině, takže máte názvy, ale nebuďte na mě zlí v těch komentářích, ok? Cool, já se snažím rozrůst vaše kamarády, kteří tyhle hry hrajou. Fajn, máme hotovo, ukončíme kolo a losujeme další karty. Máme tady teďka zase nic moc, máme 3, to je takové trošičku jako k ničemu, jo, protože podívejte se, tady jsou karty, které stojí 2 a 4, jo, takže já mi zůstane jedna mana nakonec. Kdyby se mi podařilo získat ještě jednu kartu navíc, aby jsme měli ještě jednu manu navíc, která tady je, tak bychom získali fantastické 2 políčka, to bychom chtěl. My totiž můžeme říct, já chci ještě jednu, ale to znamená, že můžeme vylosovat další, která bude mít červenou, a to by se znamenalo, že se spojleme, a to znamená, že jsme v čuru. Zkusíme to. Kurde! OK, přišla další karta, její mana se nepočítá, ale počítá se její červený stromeček. Neudělali jsme nic, nebudeme nakupovat, jedou oni. Vy můžete takhle krásně riskovat, co chcete udělat a co nechcete. V tomhle momentu mi to samozřejmě nevyšlo, tak jako to už takhle videa bývá. On mi vykoupil ten socán mojí gra. Ale máme tady ještě další. Fajn. Máme 4 many, to nám bude přesně stačit na to, co potřebujeme. A trošku si to tady teda obohatíme, dáme si. Uděláme si jednu kartu dvojkovou, jo, že si uděláme takhle, že mi dá 2 many. Tak. Teďka začínáme znova a už mi začnou přicházet karty, které jsme si vytvořili. To jsou jedny z nich. Máme celkem 5 many. A vy se neustále dostáváte dál a dál a dál. Máte více many jako největší maňák a kupujete si karty, které jsou ve finále. Dějte se na nějaká elfí paní, která byla na úvodní obrazovce. Ani nebudu číst, co to dělá, je to hodně. Takže máme 5 many. Já myslím, že teďka nic moc nebudeme dělat. Naopak použijeme tohle. Koupíme si ono. Vy můžete teďka potom, že si budete snažit si nazbírat body nebo manu a tak dále, je to hodně. Já si vezmu tuhle buchtu, která mi říká, když tuhle kartu zahraješ, tak můžeš jinou vyhodit. Skvělý. Švihneme ji sem a koupíme si ještě jednu tady tuhle úrodnou půdu, trošku zmírníme efekt tady tohle hnusného stromu a jedeme dál. Máme 4 many, no tak to je naprosto fantastický. Vlastně tak fantastický to není, jo, jenom bychom si rozuměli, ale tak jako budiš. A teďka, jo. Co bychom mohli zahrát? Máme 4 many, já myslím, že to stačí. To znamená, my teďka zahrajeme kartu, která mi řekne, když tuhle kartu uložíš někam, tak veškeré karty budou o 2 levnější. To znamená, pokud budu kupovat něco, co je o 2 nahoře, nebo nahoře, tak budu mít velký bonus. To znamená, můžu tady dát tuhle kartu, která bude úplně zdarma, což byla velká blbost, ale my upgradeujeme tuhle kartu. Hotovo. V pohodě. Sovička na mě kouká, že bych chtěla, ale nemůže, protože nemám prachy na ní. Teda manu. Tak, tohle kolo, kterému říkám osobně pěkně hnusné kolo, jo. Odborný termín, klidně se ho nebojte používat. Znamená, že mám celkem 3 stromy a 2 many. No tak to je skvělý. Tady to stejně moc nevymyslíme. Já kdybych sem vytáhl další manu, tak to dá tuhle kartu, kterou zase tak moc nepotřebuju. Co znamená, že já to prostě zahraju, vezmu si tady úrodnou půdu a jdeme dál. No, v dalším kolečku už máme celkem 5 a teďka pozor. Tyjo, tahle karta je mocná, ale pozor, přidává stromeček. Člověk se nesmí nechat zlákat těmihle pitomýma kartama, které ve finále pak hodně bolí. Takže, jak my to provedeme? Ono upřímně řečeno, tady tyhle kozy jsou super, protože oni nám dají jeden růst, strom růstu. A tady tohle strom decay, neboli nějakého rozpadu, selhání, mrtvosti a bordelu. A to znamená, že ono se to vyneguje, co znamená, že dokážete dát ještě jednu kartu, jenomže já mám 5, jo. Takže to není úplně optimální, ale to nevadí, protože my máme tuhle kartu. To je přece jak ničemu úplně. Úplně ničemu. Zkusím si vylosovat další kartu. Výborně, máme 6 many. S tím se dá pracovat. Já bych rád koupil tuhle kartu a dal ji nahoru, jenomže na tady, protože máme o 2 levnější, jenomže tady není slot zrovna. Takže, já bych to viděl tak, že když máme 6, to prostě nekoupím 2 karty, ani kdybych se rozkrájel na druhý kousky tady. Nevadí, koupíme si sovičku, sovička je vždycky fajn. Koupíme si sovičku, tahle karta mi teďka bude dávat 3 many, skvělý. Když se podíváme na skóre, tak už máme, pozor, přišla první karta, která říká, můžeš vyhodit jednu z těchto karet. Žádná mi nějak výrazně nevadí, jo, takže prostě takhle. Jdeme dál, máme 3 stromy, je to dobrý.
Ale teď bychom pomaličku měli začít sbírat ty přírodní síly, aby jsme mohli kupovat ty karty nahoře, které jsou fakt dobré. Psisko je úplně super, které má navíc štít, jo. Helmičku, a to se dá krásně kombinovat s dalšíma kartama. A já tak přemýšlím, že bych to přesně udělal. Mám 5, jo. Můžu koupit 2. A víte co, uděláme si úplně novou kartu. Uděláme si tuhle kartu a uděláme si tuhle kartu. A to znamená, že tahle karta mi bude dávat hodně many. A navíc, pokud bych se měl spoilnout, tak můžu nějakou kartu vyhodit. A to je skvělý. A musím si říkat na pozor, co přijde, jo. No tak to je zase takové ultra hnusné kolo. Fuj, fuj. No tak to je strašný tohle. Mám 2 many, to nemyslím nic. Ok, zkusíme dotáhnout další kartu. Super, mám 4 many, můžem koupit tačisko. Ale nechci kupovat tačisko, protože ho nemám kam dát. Nechci kartu, která má na sobě 2, což jsem blázen. Ale vlčisko na druhou stranu už by šel. A nebo koupíme Kytkoslavy. Co myslíte? Víte co, koupíme si kozy. Tak a teďka jo, když se podíváme, tak moc nevedu, mám jeden point, který jsem omylem někde ukrad. Hele, teďka už to začíná, už můžeme vyhodit tuhle kartu, která nám aktuálně přistála na stůl. Pryč s ní a losujeme další a další, jak losujeme 11 kart, 12 many, bože! To bude magie! Ok, tak teď se to mega povedlo, to je úplně zlaté. A teďka si můžeme koupit ty nejdražší karty, jo. Co znamená, že já určitě nám nech, a teď se podíváme, co tady, můžeme si koupit vosy, nesnáším, to nejsou nějaké vosy, to jsou nějaké peklovosy nebo tak. V každém případě slečna mi tady říká, tahle karta je plus 1 na konci každého, na konci kola, počkej. Jo, takhle, co znamená, že na konci, tady téhle, nebo respektive na konci hry, čím více já naplácám tady různých bonusů, tak tím více dostanu bodu. Asi úplně nejsem jistý, jestli to nějak výrazně potřebuju. Ale to magické semínko na druhou stranu, Ale tohle, tyhle, víte, co bychom mohli kurňa práce udělat? My bychom mohli smazat. Co kdybychom smazali něco málo? Protože já tady mám 2 Lightbringer Seed a to jsou semínka, které vynulují veškeré zlé karty, jo. To znamená, že já když tady dám Lightbringera na tuhle kartu, tak ono mi to bude jenom přidávat. Nebo naopak, když tu kartu dám sem, tak mi to bude dávat 1. Ono to neguje ten zlý a dá mi to plus 1. To je úplně fantazie. To samé bychom mohli udělat tak, abychom koupili dalšího. Co myslíte? A nebo si vytvoříme nějakého Groovetendra. Víte co, vytvoříme si hlídače. Tomu potom nahážeme karty, které budou mít štítečky a získáme úplně neuvěřitelně silnou kartu, která jestli mi nepřijde, tak budu smutnej. Tak, 6 manej, skvělý, už to začíná být sranda. My furt nekupujeme nic, je teďka třeba zasoustředit se tady nahoru, protože jsem hodně pozadu. A to znamená, že my to teďka musíme vymyslet nějakým zajímavým způsobem. My potřebujeme sahánět packy a světýlka v tomhle směru. A nebo lístečky, že jo, to taky by nebyl úplně nejhorší nápad. Já mám 6 many, uděláme to takhle. Mám 6 many, koupím si pluh. Koupím si pluh, to mi dá jeden bod navíc a taky mi to dává jedny lístečky. A to znamená, že příště si budu moct kupovat nějaké karty, ale jako příště ne, ale jako jednoho dne určitě. Tak, zase vyhnusné kolo, tak to mě teda, to teda moc krát děkuju. Sovičky na mě koukají, oni by ke mně chtěli, ok, cool, nevadí. Teďka mám zase jenom 3 many, co to je za bordel, tohle nebudu hrát, zkusíme. Podařilo se, mám 4 many a můžeme si koupit tačisko, jenomže já to tačisko nemám absolutně kam dát, jo. Ale když vytáhneme tuhle kartu, tak si můžeme koupit Groovetendra. Chceme ho? Nechceme. To je úplně k ničemu tohle kolo. Chci sovičku, potřebuji 2. Yes, vyšlo to, můžu koupit sovu. Tak, koupíme sovu a dáme ji tady do středu. Dělo, máme sovu, to jsou 2 many. A jeden point na výhru navíc, tak se mi to líbí. 5 many, ok, máme aktuálně, nemáme vůbec žádné pointy, musíme kupovat ty výherní karty, jinak je zle. Tak a potřebujeme kupovat, a dějte se, ono se mi to krásně hodí. Mám 5 bodů many, já ten jeden bod many oželím, koupím ptačisko, které hodíme sem. A to znamená, že tahle karta mi bude dávat plus jeden zelený stromeček, to znamená, že vyneguje jeden červený. A navíc, máme packu. Packu na to. Tak, vyhodíme tady tohle smrada. A ještě jednoho smrada vyhodíme, jasně. Jenže tím, jak já ty karty dělám takové příjemné relativně, tak já můžu vyhodit jenom karty, které jsou relativně. Vidíte, tak jsem to vymyslel? Jsem to nevymyslel moc. Dobrý, nebo nebudeme vyhazovat nic. 12 many, ještě můžeme vyhazovat další a dost. Jsem si vytvořil nějaký vyhazovací deck. 17, 18, to se mi v životě nestalo. Mám víceméně všechny karty na stole. Tak teďka bude to, čo? Teď se připravte. Jestli mě nechají hrát teda. Cool, nejsilnější sranda. Podívejte se na tohle cápka, on je blbě. Já jsem ho chtěl dát k tomu Groovetendrovi, kde je? Kde je ten Groovetendr? Tady. A on jenom nahoře.
Tohle je super, protože mám navíc, no to si musíme koupit tuhle kartu, jo. To jako jestli nekoupím, tak jdu na zem a dám 5 kliků za to, že jsem takový ostuda. Ale kdybychom to zkombinovali s nějakou jinou kartou, tak bychom to možná udělali. 6 plus, to bychom mohli. Koupíme. Já jsem zapomněl, že nejsme v harvestlací. Tak, všimněte si. Koupíme tohle cápka, koupíme mu kamaráda a to nám dá dohromady celkem 3 pointy, za co si možná už nekoupíme nic, ale znamená, že budeme mít mega dobrou kartu, jo, fakt dobrou. A teďka pozor, konečně máme 2 lístečky a jednu packu, můžeme si koupit dvě věci, buď to azurové jezírko v našem údolíčku, a nebo si koupíme z Yggdrasil strom všeho stromstva. Já si teďka říkám, co by jsem více chtěl. Ale koupíme si azurové jezírko, které mi dá manu, teda doufám, že mi dá manu. A na to je úplně speciální balíček karet, jo, ten je tady dole, toho si nevšimejte. Některé karty se dají použít, některé ne, ale to je jedno. Teďka jsem na tom dobře, no tak teď na tom nejsem moc dobře, ale tak to se nedá nic dělat. On mi ukradl ten pluh, já jsem se na něho úplně hladově díval, on mi ho líznul. Jinak nevyhrávám jo moc, ale to nevadí. Ještě máme čas. No nebudem tady nic vymýšlet, koupíme si vlčisko a dáme ho. Tam jo, tady, no co s tím mám dělat, že jo, tady. Takovéhle kola se prostě musí, tak jako jedno kolo dostanete 18 many, tak prostě s tím musíte počítat, no. Tak, co my nemáme, jsou světýlka, všimněte si, my jsme nenazbírali vůbec žádné tady tohle světlo. A to je průšvih, jo, protože ve finále to pro nás znamená, že nemůžeme kupovat spoustu karet, ale kdybychom koupili třeba tady pana na Sorožce, který sice přidává jeden zlý stromeček, ale my to celkem pěkně negujeme a dali bychom to někam, kde to nevytvoří dva zlé stromečky, jako třeba tady, tak si myslím, že máme poměrně silnou kartu plus jeden bod navíc k výhře. Tak, můžeme vyhodit tuhle kartu, pryč s ní, zlá karta, máme 9 many, to je celkem pěkné a teďka máme dokonce, nemáme nic moc, no. 9 money, ale 9 money je dobrý, 9 money je dobrý. Koupíme si Meďu Beďu, abych to tak viděl, co je na to. Mám kolik? 9 money, pak 3, to mi nebude stačit. On jako 9 money, to já stejně nemyslím, že tady koupím dvě karty. Ale, jako mít, tato by bylo strašně super, kdybychom úplně kombinovali nějakou zlou kartu, plnou fakt jako, to, no, by bylo hezké. A, Aurora! Na tu nemám. Koupíme si Meďu Beďu, co je na to? Koupíme si Meďu Beďu, stejně tady moc nevyšlíme, teďka bohužel nám to s tou manou nevyšlo úplně nějak kouzelně, ale tak to se nedá nic dělat. Tenhle cap, já to strašně prohraju, no to nic, to se nedá nic dělat, no. Tak zahodíme tuhle kartu, to nechceme, 12, 13 many, dobré. Jsem s tím OK. A teďka opět budeme se snažit rozšířit naše pole působnosti v rámci bodů. Zase stařešina tady, dívejte se na něho. Nemáme někde toho Groovorna? Nemáme, že? To je špatný. Tak co si koupíme? Koupíme si slečnu svítící, která mi řekne dej plus jednu manu za každé dvě, vítězné body za každé, to by bylo dobré. Já si myslím, že to bylo ultra dobré, protože já tady úplně kombím šílené chainy. Tohle takhle uděláme a koupíme si ještě jednu kartu, kterou si můžeme koupit na, počkej, na kterou kartu se můžu koupit, na tohle, ale tady to nic neneguje, to je pak ničemu. Takže nic. Jo, už tady nemám co hrát. No, není to úplně optimální, ale zas až tak moc neprohrávám, dějte se. Jestli přijde teďka ta slečna, jak kdyby teďka přišla ta buchta a ona je tady. Já mám na stole úplně randál karet. Počkej. Nemám tu. Dobře, věc se má tak. Pokud tahle ženská bude na stole, tak já dostanu plus jedna za každé dvě karty. 1, 2, 3, 4, 5. Tyba, to by bylo ka... Ok, já to risknu, ale možná se to podělá. Jestli to podělá, tak odcházím. Kurňa! Tyhle, to mohlo být úplně mocné kolo. Hej, ale to tak hrajete, víte co? Život je tak prostě takový. Chcete být úspěšný? No tak musíte občas zariskovat. Teď mi to nevyšlo. Hergot, jsem si chtěl koupit nějaké ptačisko, ale teď mi to nepůjde. No, poslední kolo. Jaj, taký debakl, dějte se na to, mám 20 bodů, oni mají úplně... No tak to je strašný. Oni to úplně vycucali tu manu. Teďka nevyhraju. Prčit. A to jsem celkem vyhrával, když jsem to natáčel. Teda, když jsem se chystal. No, co já s tímhle mám udělat? No, s tím nic neudělám. Můžeme se tak akorát zamyslet nad tím, co jsem dělal blbě. Nemám dost kartiček, které by měly na sobě ty speciální modifikátory, pomocí které bych se mohl kupovat tohle. Nemám taky moc zvířat, které by mi v finále dávaly tyhle nesmysly. A co já si můžu koupit? Komisi bossy, které mi možná dají nějaké body na závěr, aby jsem nebyl tak hrozně pozadu. Ještě něco, co mi dá nějaké body, sovička. Ty mi dáš nějaké body, no tak pojď, to je jedno. No, poslední kolo, o toho. Jste tak třetí. Ne? Aspoň druhý.
třetí. Tak ale o tak moc, to jsem v životě nestalo, že bych tolik prohrál. Na neštěstí jsem byl celkem vtipný u tohle videa. Ano. Takže tohle je můj, tohle to budu soudit, tohle video. Ne, nicméně, myslím si, že jsme zahráli celkem hezky, vysvětoval jsem to bez jakýchkoliv zaškobrtnutí a zbytečných blbostí okolo a to je podle mě celkem klíčové. Tato hra je moc pěkná, pokud máte zájem, tak si určitě podívejte na Steam a navíc, pokud máte zájem se podívat případně na tu deskovou verzi, tak se určitě mrkněte. Zdá se, že to je titul, který by na vaší poličce chybět neměl. Jinak, jak říkám, je tady multiplayer, který jsem neskoušel, žebříčky, které otevřou Steam, takže to stejně uvidíte. A to je tak více než všechno. Dámy a pánové, moc krát děkuju, doufám, že se vám to dnešní video líbilo, pokud ano, nezapomeňte nasolit nějaký krásný komentář, no a já doufám, že se velmi brzy uvidíme i u dalšího videa.